Takže ahoj všichni, já vás si dneska přijdu u mýho novýho videa. Pokud jste si všimli, že to vypadá trochu nevzhledně, tak máte dva pokusy přijít na to, kdo si zapomněl natočit intro a odlíčil se dřív, než na to přišel, protože na to přišel fakt docela pozdě. Já už tohleto hrůzu nebudu dál otravovat, doufám, že se vám líbilo intro, ne tohle, to předchozí, a mrkneme se teda, jak jsem k tomu došla, jak jsem to vytvořila. Já už mám připravený základ, kdybyste si náhodou při nějakých bližších záběrech všimli toho, jak mám nějaký problémový místa pod tou horou make-upu, dneska je to fakt drsný, tak se omlouvám, ale moje play zažívá nějaký období, kdy se prostě rozhodla, že se mnou vůbec nebude spolupracovat a já s tím musím pracovat, takže snažila jsem se to zakrýt, ale jsou tam takové věci, které vlastně nejdou zakrýt vůbec, takže... Každopádně my už se dneska přesuneme tady k tématu tohohle videa a to je teda líčení s tou pětinovou paletkou. Vy už jste viděli z intra, jak to dopadlo, já to teda mám jenom načrtlý, vím zhruba, jak to bude vypadat a jsem hrozně zvědavá, jak se mi to povede. Tak doufám, že to jako vyjde a bude to dobrý. Aha, a já jsem vlastně vždycky jako zvyklá se líčit takhle, ukazovat vám vlastně ty prostřihy většinou z týhletý půlky, protože tu druhou dělám stejnou. Dneska to nebude tak jednoduchý. No dobře, tak poprvé zrcátko mám takhle tady a jsem zvědavá, jak se to zvládne. Doufám, že všechno bude hezky vidět a... Tak. Nebudu vám lhát, více těším na tu, dejme tomu, divočejší stranu toho líčení, která je teda dělaná hlavně s tou teplou stranou té paletky. Já si vezmu nějaký trošku větší chlupatý štětec a jako první se stínem Banana Milk přepudruju víčko, aby se nám to všechno hezky blendilo. Teď si vezmu menšího chlupáče a namočím ho do stínu Hashtag. Vracím se k předchozímu štětci. To je dosa jazykolom. Vracím se k předchozímu štětci s stínem Banana Milk a ještě to takhle jenom přejedu, aby všechno bylo krásně a tak, jak má. Moc se s tím nebudu frcat a rovnou takhle ťupnu do černý. Ona teda sice jakoby na té studenější straně, ale na té teplý bohužel takhle jako žádný tmavý stín není a ani k tomu jako není úplně důvod. A dám ji do koutku. A nanesu ji zhruba tak, jak jsem nanášela ten předchozí stín. Jak teda asi vidíte, tak to není úplně černé, je to spíš taková hodně tmavě šedá, ale rozhodně to není taková ta BOOM černá. Teď si vezmu make-up od Dermacolo a jdu udělat cut crease. Beru si plochý štěteček a nabírám s ním stín Candy Apple. A nanáším ho na ten make-up. No a samozřejmě se vracím k černý a doladím ten přechod. Tak, teďka přijdu na řadu linky a já teda začnu moje klasickýma, hodně kočičíma linkama. Dodělám taky výrazný koutek. A tím teda nekončím, budu dělat ještě linku vlastně nahoře u té červený. Teď si vezmu malý tuškový štětec a jdu do černý a stmavím tím takhle ještě ten koutek. Beru si černou tušku na oči a dám ji na vodní linku. A to jak dolní, tak i horní.
Beru si menší blendící štětec a stín hashtag a projedu to stín tady. A teď si beru opět černý stín. A pořádně to sjednotím. Rozhodla jsem si ten koutek ještě trošičku prodloužit a zvýraznit. Než se vrhnu dál, tak ještě udělám obočí. To si rozčešu a budu ho vyplňovat černou tuškou. To obočí bude jakoby takhle rozsuchaný, ale ještě než ho tak zafixuju, tak tady dodělám takový jeden detailík. Tak a jdem na to. S tímhle už jsem docela spokojená, ale nějaká třešnička na tom dortu tam ještě bude. Přesuneme se na druhou stranu, takže já si k vám takhle otočím. Přesouváme se teda na druhý oko, začínám podobně, vezmu si nejdřív takový větší chlupatý štětec a přes celý víčko nanesu stín hashtag nofilter. Beru si blendící štětec a tím nanesu stín get ready. Teď naberu trošičku tmavší fialový stín a dám ho do koutku, abych tím ten koutek stmavila. A navlhčeným plochým štětečkem budu nabírat stín Drugstore Queen. Sorry, já nenávidím štětečky, tohle to prostě... A na spodní víčko použiju stín Get Ready. Na vodní linku dám bílou tušku, aby se nám trošičku víc otevřel pohled. Na lip přijete sranda, beru si bílé linky. Než se zase pohnu dál, tak uděláme obočí. Tohle nebude taková divočina, beru si teď trošku jemnější odstín, je to odstín taupe. A vykreslím s ním předek. A teď si beru opět černou, kterou jsme použili i na to druhý obočí a vykreslím s ním ten konec. Vezmu si ty bílý linky ještě jednou a nakreslím tady svatozář. Budu teď nanášet řasenku, budu používat tuhle Stulish Sensational od Maybelline. A jenom s ní tady takhle začerním trochu řasy. Tady nám jde vlastně jenom o to, aby se nám ty řasy dozačernily na to, aby nám hezky splynuly s těma umělýma a ty dole udělám co nejvíc výrazný, aby zase nevypadaly jako, že jsou málo výrazný k těm umělým. Beru si lepidlo Duo a když už jsme teda u té péti, tak použiju i její řasy. Tohle to jsou, neumím to číst, takže vám to ukážu. Tyhle ty mají vlastně delší ty koutky než ty vnitřky, takže dělají se takový ten kočičí efekt. Takže tyhle ty řasy použijeme na to čertí oko. Já mám teda docela malý oči, takže já to asi budu muset zastřihnout. Kouknu na to. Trošku jo. No, tak docela operace, tak jsem zvědavá, jak to bude dřet, že mi to v oko docela jako slzí ve vnitřním koutku. Asi já jako celkový problém, že mi tam ty řasy docela nedržej. Tak doufám, že... A tam dře bude! To
to bych nebyla já, aby nebyl žádný problém, nedalo se to, prostě mi ten koutek slzel tak, že se mi začalo vlastně rozmazávat i to líčení, takže jsem teďko sundala a nalepím to znova. Potom se to opravím samozřejmě. Tak jo, pokus číslo 2, doufám, že teďko vyjde líp. Tak jo, řasy máme nalepený, tak to jako už to snad bude v pohodě, ale co se hrozně bojím, je teďko si nalepit tyhle řasy. Protože když si vlastně lepíte řasy na linky, tak je to mnohem jednodušší, než si lepit řasy bez linek, protože nemáte vůbec možnost udělat chybu. Tak řasy jsou nalepeny, já jsem ještě potom linkama černýma dodělala takhle ten koutek. Protože mě vadí, když tam vlastně jenom skončí ten pásek a není to dodělaný, prostě mi to nepřijde, že to vypadá hezky. Ale na tomhle boku ještě máme dodělaný spodní řasy a já je teda rozhodně nebudu dělat dneska řasenkou. Ale vezmu si také tyhle ty bílé linky. A takhle si nabělím. Tak teď konečně opráším takhle ty zbytky toho pudru. Ten jsem teda měla z toho důvodu, že kdyby náhodou něco opadalo. Myslím si, že z toho černého malinko něco opadalo, ale bylo to tak minimální, že prostě jako... Myslím, že jsme málo vykonturovaný. Teda jako by ne třeba na normální nošení, ale pro dnešní účely určitě jo. Takže to ještě tady trošičku dopoladím. Samozřejmě nemůžeme zůstat bez rozjasňovače. Já teda nepoužiju přímo rozjasňovač, ale použiju paletku od Essence Never Give Up Your Daydream eyeshadow palette. Ale je to úplně skvělý jako rozjasňovač. Třeba ne úplně barevný rozjasňovače a já bych chtěla, aby tohle to chytlo trošičku jinou barvu, než je taková ta klasika. Tenhle ten bude takovej bílej, ale háže odlesky do fialova. Takže ten jsem zvolila dneska. Nebojte, na koutek jsem nezapomněla, tam to taky takhle prdnu. Aby to nebylo málo, tak si beru takhle lepidlo na třpitky a tak si to tady jako poklepu a jdu na třpitky. Bez rozjasňovače samozřejmě nezůstane ani tahle strana a tady zvolím takový hodně zlatý highlight. Původně jsem chtěla dát i dvě rtěnky, protože my jsme vlastně dostávali od Revolution takovej balíček a jsou tam dvě rtěnky. Jedna se jmenuje Highness, druhá Greatest. Jsou to takovýhle krásné barvičky. A oni by se mi vlastně i docela hodili k tomu líčení, obě dvě, vždycky každá na jednu půlku. Ale teda nechce se mi tady úplně jako vykreslovat si rty dvouma rtěnkama, takže použiju tu nude. Tak make-up máme hotovej. Máme tady poslední věc, která nám chybí. Tak jo, takže takhle teda vypadá výsledek. Mně se to moc líbí. Doteďka se mi líbila víc tato jako víc evil strana, ale jak jsem nasadila tu čočku, tak najednou to nebeský vypadá úplně... Nevím, úplně taky doladěný až, takže asi mám nakonec favorita úplně jinýho, než jsem si myslela. Každopádně mi se teďku prompí trošičku víc na tu paletku. Paletka teda vypadá takhle, zepředu je matná, zezadu je lesklá. Píšou tam, že v paletce je 36 stínů, což teda jako souhlasí. Kdyby ne, tak je to blbý. Když tu paletku otevřete, tak vlastně vidíte, že ty stíny nejsou jenom na jedné straně, na druhé straně zrcátko, ale že jsou stíny po obou stranách. Tahle strana je lazena víc do teplých odstínů, tahle víc do studených. Pro někoho, kdo třeba rád cestuje a je zvyklý se malovat s paletkama, jakože prostě si vezmu paletku, takhle se na sebe koukají do zrcátka a přitom se malujou, tak tohle to nebude pro ně asi taková hitparáda. Ale já jsem prostě třeba jako zvykla si sebou brát jako malý zrcátko, anebo se maluju u hotelového zrcadla, když už teda jako někam cestuju. Takže jelikož já jsem ty zrcátka nikdy nevyužívala, takže za mě tohle to je úplně skvělý nápad a skvěle využitý prostor.
prostor. Co teda, tak ta paletka jako trošku práší, ale mě to třeba jako vůbec nevadí. Na druhou stranu se přiznám, že jsem se k té paletce nechovala úplně nejhezčej teďko. Já prostě, když jakoby jdu ten tutoriál a snažím se to mít co nejdřív samozřejmě, aby se mi třeba ani moc nezměnilo světlo a tak, tak úplně neřeším, jak moc do toho hrabu. Takže za mě jakoby tohle to rozhodně problém není. Důležitý pro mě je, že ty stíny moc neopadávají. Samozřejmě jdou víc vidět tmavý stín, když opadnou, a tady mi opadly úplně minimálně. Takže z toho já jsem nadšená, protože jak mě znáte, tak já jsem člověk, který si první dělá make-up a pak až teprve stíny. A pokud stíny opadávají, tak je s tím samozřejmě mnohem víc práce a rozhodně to potom nepatří mezi mý oblíbený stíny. Ty stíny se hrozně krásně blendějí. Dej se hrozně krásně jakoby vrstvy, dá se tvořit ta intenzita toho stínu a já teda jako trošku jsem zápasila s tím černým stínem, ale já mám pocit, že spíš tady mám trošičku suší tu kůžičku teďko. Já nevím, celkově mám problém, jo, že tady mám takový suchý místa a že i tady mi to dělalo takový divný fleky. Ale to si myslím, že je spíš jakoby mnou a ne těma stínama. Určitě jsou úplně nádherný takový ty metalický stíny. Ty vypadají na tom výčku strašně krásně, obzvlášť tenhle ten Drugstore Queen je nádherný. A nádherný je taky Princess Dress. To si myslím, že budou dokonce stíny, které já asi budu využívat úplně nejvíc společně takhle s těma dle neutrálníma. Tohle je prostě úplně skvělá paletka pro mě. Mnohem radši nosím studený stíny než teplý. Mám pocit, že mi to sedí trošičku víc, rozhodně na to denní líčení. A ta druhá strana si myslím, že se šikne zase jako kdykoliv, kdy budu mít chuť se trošičku vyřádit a popustit úzdu fantazii. Za tu cenu, která je teda 360 korun, tak si myslím, že to je úplně skvělý kup. Že třeba já mám prostě tři prdele těhle z těch All About, co si od Essence, ty stály 120 korun, říkala jsem si, jak je to skvělý. A vlastně, když se jako mrknu na tuhle tu paletku, tak v ní najdu všechno, co najdu v těchto z těch paletkách a v mnohem lepší kvalitě. A jako když vám řeknu, že já mám vlastně jako všechny a mám jich fakt mega, a dejme tomu v tuhle chvíli už za půlku bych si dokázala koupit tuhle paletku, tak je to naprostá pecka. Chtěli jste můj názor na tuhle paletku? Máte ho tady, doufám, že jsem vám zpověděla všechno, co vás zajímá, co jste potřebovali vědět. No a já gratuluju Pétě k vytvoření téhle skvělé paletky. Myslím, že se to fakt povedlo, že přišla s něčím revolučním a že to je úplně skvělý nápad. Takže pokud byste si tuhle paletku kupovali, nebo o tom aspoň přemýšlíte, tak já určitě doporučuji. Myslím si, že tu cenu to je naprosto skvělá koupě. A pokud mi nevěříte, tak tyhle ty paletky jsou k dostání v Rossmanovi, pokud se nepletu v Česku. Ale co jsem tak viděla na Instastories, tak už je to docela vybraný. A na Slovensku budou v DM-ku. Takže pokud byste si tu paletku samozřejmě chtěli jakoby sami na vlastní kůži osahat, udělat si na ní názor, tak by to takhle mělo jít a měli byste teda mít i možnost si to takhle zakoupit v těchto z těch prodejnách kamenných. Chápu, že to je mnohem příjemnější, než platit poštovný a ještě se jako stresovat, kdy to přijde, pak si proto musíte jít na poštu a podobně. Takže... Tak jo, to už je ode mě opravdu všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak tady nezapomeňte nechat like nebo mě třeba i odebírat, popřípadě zapnout zvoneček. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Do té doby se mějte, jak chcete a adios.